Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Gravekeeper z nového DLC Better Safe Soul. Možná dokonce zachráníme nějaké duše dneska. Já jsem zjistil, že když... Hele, oslík, super. Možná si pokecáme? Nepokecáme, oslík se mnou nechce mluvit. Komunista jeden, čtyřnohej, ale... Já jsem zjistil, že když zpracováváte mrtvoly, možná to tady bude vidět u týhle. Já jsem jednu zpracoval, už je potřeba lektvar rychlosti, protože tohle... Pomalý chození mě fakt nedělá dobře. OK, na týhle to vidět teda není. Možná to bude vidět, bych je tady musel prohazovat. No každopádně, tady nebudu hledat, ale máme úlomky, a tady já to mám v inventáři, úlomky, ty úlomky hříchu, které můžeme pak použít do prostavbu týhle bedny, nebo prokraftěný tady. Ano, dva máme, takže potřebuji 4 kameny, to asi budu se někam psát normálně, protože tohle zapomenu všechno, co tady budeme potřebovat udělat a 4 kameny a 2 fošny. A možná budeme potřebovat ještě něco jiného, protože tady asi není všechno hotovo. Minimálně tohle z toho vlastně můžeme opravit, že jo? Jo, tohle z toho můžeme opravit, to je super. 5 jednoduchých součástek. A 3 hřebíky. A ještě další 4 fošny, no nekecej. To věci. Ještě, že tam ještě je připravený. A myslím, že to je všechno. Z těch strojů už zatím nic nemůžu. Hele, nemůžu se sakra prokopat sem. Tady je ta chodba do města, do vesnice, která vede. To by bylo super, bych to nemusel celý, teď to musím celý obcházet, ale... Jinak to musím celý obcházet, to je hrozný. OK, počkej, pojďme se podívat za Jurikem, jestli něco chce. Asi nechce, OK, dobrá. Tady můžeme něco dělat. Myslím, že ne, my jsme našli ten zub a to si bude muset s někým promluvit, že jo? Jak jsme na tom teda? Ask about the lost tooth. Garyho se musíme zeptat, tak. Jinak všechno máme splněno? Ježiš, já nemám splněnýho toho Theodora. A to je z toho minulýho DLCčka, ono to není jakože uložený. Ajajajajaj. Budeme pak muset na závěr, až budeme dohrávat tohle DLCčko, tak to všechno jako dokončit. Aby jsme měli jako úplný konec zase. Aby tam něco nechybělo. Oprav podivný mechanismus. OK. Budeme se zeptat Garyho na ten zub. Jo, a tohle mám v inventáři, no. Okay. Gary, nevíš, čí by mohl být tenhle zub? Nech mě se podívat. Hej, to je můj zub. Vrať mi ho. Nebo tě kousnu, ty zloděj. Počkej. Našel jsem ho tady poblíž. Proto jsem za tebou přišel, abych se tě zeptal, komu patří. Hele, podívej se, je starý a celý zaprášený. O, jo, máš pravdu. Už si vzpomínám. Jednou mě bolel zub tak moc, že jsem nevěděl, co mám dělat. A zjevně, evidentně jsem se ho musel zbavit. Takže všechny ty zničený lahve, ty rozbitý lahve jsou tvoje? Jaký lahve? No všechny ty, no, to je jedno, prosím tě. OK. Dobrá, a bring Gary a brick from the church. Počkej, já nemám ani tu cihlu pro Garyho. What? Počkej, tady mi to píše... Ne, tady mám přinést cihlu. OK, wow. Ty... Jako... Když hrajete postupně ty DLCčka, tak je to fakt bordel. Vzhledem k tomu, že ta hra vlastně nemá to ukládání... automaticky nějaký. Mně by se líbilo, kdyby přidali automatický ukládání s každým dnem. To by bylo super. Protože teď to ukládáte vždycky, když si jdete lehnout. A v tom je problém, že vždycky na závěr, když to načtete tu hru a jdete to dohrát, tak vlastně už to nemáte jak uložit. Takže příště, až to načtete, tak je to vlastně nedokončený. Že? Nebo spousta věcí je nedodělaných. Když musíte v podstatě zapamatovat, abyste všechno dodělali a dokončili. A pak uložili a pak až to dohráli. Což ne vždycky se povede. 4 kameny ještě.
Bylo fajn. Ale jo, tady mám víru. Je, tady mám 30 víry, paráda. A tady mám ještě nějaký orgány, no nekecej. Tady počkejte, marble, já potřebuji stone. Počkej, mi neříkej, že nemám kámen. Já nemám kámen. Fakt, že asi ne. To budeme muset udělat. No, počkej, tak co je kámen? To je kámen, to vypadá jako mramor spíš. To je kámen? To vypadá jako kámen. Kde se to dělá? Kde se to dělá? Já tady nepotřebuji tohle, piece of stone. Jo, já to potřebuji dát ale sem, že jo? Nebo ne, to je... Sem? Ne, sem ne. Sem to potřebuji dát. Jenže tady je samý mramor, proto mi to nebere. Tak, tak. Tak, jasně, okej, dobrá, super, easy. Tak jo. To by bylo... On mi tam totiž nanosil samý mramor. Tak, dobrá, počkej, 4, ale já potřebuji 4 ty. No. Potřebujeme 4 kameny. Tak. Natíme se zpátky. Chovali zpracovat nějaký ty mrtvoly, já nevím, jestli tady budou potřebovat nějak orgány nebo něco. Určitě bude důležité zase zpracovávat ty mrtvoly kvůli těm úlomkům hříchu, to bude nutný. Ale jak to bude fungovat dál? Perfektní. Pojďme se na to podívat. Ano. Už to mám. Je to zařízení pro extrakci duší. Slyšíš tam mrtvolu, zatočíš tím dokola nějak a prostě to vytáhne tu duši z toho. Fascinující. Jak na tohle kdo mohl kdy přijít, to nechápu. No co je to ale tady za hluk? Podívej se, hrobař opravil extrakci, nebo extraktor duší. No, abychom byli přesnější, duše proudí z těla silou odstředivou skrze vlákna tělní a do speciálně něčeho připraveného, nevím, co sbírá materiál do homogenizované substance. No, teď jsem to říkal, to jsem měl přesně na mysli. Dejta ho. Díky, usmíváčku. Hned je to jasnější. OK. To by přidalo kapacitu na vděčnost duší. A tady se doplňuje energie v téhle místnosti. Takže jo. Dobrá, hele, dneska je fialový den, my budeme musít za biskupem. A já mám pocit, že u biskupa by mohl být nějaký dialog. To bylo fajn. Takže já tam dám mrtvolu. A ono mi to vytáhne z toho duši, tak schválně. A nemusí být čerstvá. Mám tady nějakou... Já jsem všechny ty hnusný teďka dal dopryč. Šajt. Jsem tady měl nějakou hnusnou nechat. A ta je taková ošklivá. To si nebudeme zpracovávat. Tak pojď. Dej tam mrtvolu. Tak. A extrahuj. Možné poškození 10 až 30%. Se točí pěkně. V podstatě točíme. Poškozená duše. To je asi špatný. A co tady je? Jo, a já to vezmu pryč. OK, já to tělo můžu znova použít. Já jsem prostě v podstatě jako vycucl. Ale nic jako mu nechybí. Dobrá. OK. Teď mě jenom zajímá, jestli ty těla, které jsou jako lepší, jo, na ty lepky, jestli třeba je menší šance na nějaké to poškození, tak uvidíme. Z tohle už asi další duši neextrahuju, že jo, ale to nevadí, já si tady vezmu nějaké věci, tohle z toho, nemám tady plus 2, minus 2, nemám, plus 1, minus 1. A ještě potřebuji plus červený. A to mi sebere, ale to byl plus 2, plus 1, no, tak to vyjde na stejno.
bych mohl dát tohle. Počkej, když dáme kůži, tak mi to přidá červenou lepku, ale odebere mi to bílou. A tohle mi odebere ty červený a odebere to další bílou, takže to by bylo na prd. No tak jíst, tak dáme tohle srdce, ať to nemá tu červenou. No, pětilepkový, to je špatný. OK, tak zkusíme tady nějakou hezkou mrtvolu, třeba tuhle, vyzkoušíme, extrahujeme duši. Minule tam bylo 10 až 30%, tak schválně. Ne? To nemůžu? Tak to. Tak tuhle druhou zkusíme. Zajímavé. Proč se to nedá extrahovat teďka už? Třeba musí mít nějaký to červený. Schválně, zkusíme ještě jednu tady. A pak zkusíme, tam mám tu jednu relativně čerstvou. Jo, ona musí mít hříchy vlastně. A ty červené lepky budou jakože to špatný, tak to budou ty hříchy. A tyhle mrtvoly už jsou asi jako bez hříchů. V podstatě jsme odstranili trošku jako barbarským způsobem to špatný z toho těla, ne? Schválně. No jasně, OK, to je ono. Dobrá, a tak to zkusíme. A co s tou poškozenou duší teda? Já mám dva úlomky hříchu. Počkej, dva úlomky hříchu. No, tři? Kde jsem vzal třetí? Poškozená duše. Současný stav 41%. OK. Tak to je zajímavé. Takže... Počkej, chtěl by to... můžeme tohle dodělat, tohle můžeme dodělat. Jasně, finish, OK, to doděláme a uvidíme, jestli tam bude dávat ta duše nebo bedna. Dobrá. Hej, hrobaři, proč děláš tolik hluku? Všechno tady opravuju, kousek po kousku. To je kontejner na duše. Víš, jak to funguje? Tam chybí jů. Ano. Myslím si, že to je jako obyčejná paleta? Jo. Mají snižovat rychlost korupce duší. Mimochodem, jsou mnohem modernější verze těchto pracovních stolů. Jen tak jako pro případ. Jo, díky. Jak to, že o tom víš tak hodně, o těch strojích? To neuhodneš? Je to jednoduché. Od jednoho z tvých předchůdců přece. Slyším naprosto jasně všechno. Ať už jsem uvnitř nebo venku z té krabice. I když hrobař nebyl zrovna příliš komunikativní, řekl mi o těchto těch zařízení, které jsou tady. Skvělý. Nová věc pro naši dílnu. Jo, hrobař tady pracuje tvrdě. Zatímco ty si tady koušeš asi do dechtu, co? Za tímhle poklopem. Já ne, to říkal ten, ježišmarja, to říkal uspíváček. Možná já se koušu do dechtu a nechceš se o něco podělit? OK. Jaj, dobrá, to byl uspíváček. Když měli ty dialogy na tom stejném místě, jak mě to trošku zmátlo. Dáme tam duši. 28% kondice. Proto mi ta minulá zmizela, protože ona se v podstatě rozpadla asi. Yikes. OK. To musíme dávat hnedka do těch kontejnerů. A ty kontejnery jsou tady ale jenom tři možný. Každý může mít jenom dvě duše. Dobrá, můžeme postavit další? Můžeme. Já postavím všechny asi, což mi umožní... Počkej, fialový den. Byl. Ašej. Ne! Počkej, možná tam ještě bude biskup. Biskupe, ještě kázání. Hezké kázání. Čo, biskupe? Ahoj. No, a tady on... OK. Nechce si povídat.
Tak nic. Dobrá, ještě tak kázání uděláme aspoň, když jsme tady. Já nemám knížku, to nestihnu. Ale můžu udělat kázání bez knížky? Nemůžu, protože fuck. Rychle, utíkej. Knížka. Tahle, to je ideální. Rychlá večerní mše. Náš kostel je skvělý. Hezký, pěkný. A nyní se pojďme pomodlit. Hezký, pěkný, OK, dobrý. Vaše dary jsou vítané. Hezké kázání. To je peněz, pojďte. To máme víry, kolik mám víry? 30 na jednu mši, to je super. Tak jo, knížku sem, víru si asi necháme, to dám stejně nahoru, ježišmarja, já tady potřebuji dát pryč ty orgány, já mám všechno tu krev a kůži a tuk a všechno, sebou nosím, budu mít umazaný kapsy. Krev. Co ještě máme? Srdce. To sem nedám, to musíme tamhle do toho novýho regálu. Počkej, tenhle taky plnej, tenhle v rohu? Co si píš? Co budu dělat s těma orgánama, to teda nevím. Ne, já můžu rozemlít na různý prášky a tohle, ale jenže problém je, že já ty prášky nepotřebuju. Tak, co teď? Teď to bude všechno záležet ale na mrtvoli. To bude muset ty mrtvoly, ale... Počkej, má oslík mrkev, mimochodem. Má oslík mrkev, kolik má oslík mrkve? 15, ok, takže potřebujeme spoustu mrkve. A zombíci už dofarmařili, paráda. Zombíci. Mrkev. A obilí potřebujeme. Kvůli pívu asi. A dáme zlatou čočku. Tak. Dej mi mrkev. Dáme oslíkovi. Jo, tady je mrkve. Můžu tam dát 100? 100 mrkve? 100 mrkve tam dáme třeba. Měj se hezky, biskupe. Ahoj. Došel. Došel lektor. Já to musím vlastně takhle klikat. Dobrá, aspoň že tak. Tak, lektvar, rychlosti a co teď? Teď potřebujeme si napsat všechny ty věci na ty krabice, na ty... Počkej, jo, a ještě se můžu podívat na tohle 122, ono se to furt zhoršuje ten stav té duše. Ale pomalejc. A můžu opravit ty další věci? Už nemůžu. Můžu. OK, pozor. Takže, 3 simple party. A 2 kůže. A 2 skla. Dobrá. To vyšlo. Jakože tohle nemůžu? Co tady? Tady můžu modifikovat orgán. To jsem ještě neskoušel. Tak pojďme vzít tady nějaký. Tady máme jenom ty hnusný. Tmavý. Tady mozek vezmeme nějaký. Přijď, co tam je? Proč tam je tohle? To přidává. Jo, ok. Tak v pořádku, dobrý. Tak, zkusíme modifikovat mozek. To nejde. Tak zkusíme vzít ty fialový. Tenhle obyč nejde. Pom. Možná nepůjdem, počkej, tam je na obrázku srdce, tak zkusíme vzít to srdce ještě. Možná můžu modifikovat jenom jednotlivý orgány. A tam je srdce i mozek, ok. Tohle srdce můžu. OK. No, já můžu dávat různý, já můžu dávat lepky. Já tomu orgánu můžu přidat bílý nebo červený lepky, podle toho, jak chci, aby to do toho těla pak zapadlo. Ty krásy, to už začíná být trošku komplikovaný. To už začíná být jaká logická hádanka, tyjo. Abych to všechno dal dohromady.
Že pak já si můžu udělat nějaký super duper extra tělo, ale to člověk musí propočítat úplně. A na to potřebuji ty úlomky. Ajajajajaj. Ježíš, to kolik budu potřebovat těl tady? Můžu tady ještě postavit double paletu? Možná. Počkej, takže to uděláme. 12 fošen, 10 hřebíků. A zkusíme tady postavit další paletu, aby mi mohl vozit další těla, když tak. Tak, uděláme tenhle kontejner, to jsou 4 další fošny. A mám 4 další hřebíky. A mám 2 simple party. Tak, a ještě se půjdu podívat k němu, jestli on si nechce promluvit o něčem, nechce, okej. Okay. Dobrá, a co já mám teďka teda dělat v podstatě? Jenom opravit ten bordel tam? Jasně, opravit to. Okej, okay, tak jdeme opravovat. Musím jenom opravovat. Jenom opravovat, to po mně chce. Dobrá, já už tady rozjíždím továrnu na těla. On chce zatím jenom opravovat. Tak sklo potřebujeme. Sklo bylo tady, ne? Jasně, tyjo, moc toho nemáme, ale. Máme to kázání? Tady ne. Tady. Jasně, 60, super. Okay. Co jsme to teda chtěli? Už je simple party, 3 simple party, 5 simple partů celkem. To by bylo. 2 kůže ty vezmeme dole, to je v pohodě, 14 hřebíků. Já už se to začíná tenčit ty zásoby. A 16 fošen. No, to je dobrá, jdeme to postavit. Chudák tenhle zombík chodí furt sem tam, protože nosí to dřevo. A nebo kámen teda. Nemá to kde vykládat. Co s tím Gerim a s tím zubem, to jsem nějak nepochopil, co to bylo. Vánky rychlý. A jo, takže opravíme tohle z toho. Jo, ty kůže, ještě sakra, kůže. Mám plno, co? Počkej. Ty orgány nepotřebujeme sebou tahat. Víme, co to teda dělá. Kůže. To je vždycky do špatného. Dvě kůže. Že jo, dvě kůže. Tři kůže? Dvě kůže. Tak. A jdeme to opravit. To je asi nejdůležitější teďka. Bum, bum. Tady je strašně místa, jako. Wow, to je teda pořádný pracovní stůl. Mě naplňuje s hlubokým a starodávným nebo základním strachem. Jo, skutečně na tom něco strašidelného. Doufám, že budeme vypadat líp, až náš čas přijde. sorry, nějak jsem se tady zamyslel. Smysl tohle pracovního stolu je vyléčit duši. Vyžaduje to duši, která je zatížená hříchem a orgány různých kvalit. Proč ty orgány? No, jak to chápu, tak absorbují hřích z duše přímo do sebe. Píše se zde, že každý hřích vyžaduje svůj vlastní orgán, i když nedokážu říct, co to přesně znamená. Co byste si beze mě počali? Jo, to opravdu. Co bychom si počali? Člověk je narozen zcela čistý. Ale je pro něj nemožné zůstat čistý až do jeho úplného konce. Na druhou stranu, duše samotná, abychom věci zjednodušili, se stane nečistou uvnitř těla. A obecně je znečištěna přes specifické orgány v našem těle. Naštěstí pro duše, tento proces je vratný tím, že obrátíme síly, které jsou aplikovány orgány. Možná jsme ho vůbec neměli asi pouštět z té krabice. Možná tam měl být navždy.
Ale neber si to osobně. Nakonec byl tu sám po fakt hodně dlouhou dobu. OK, takže samozřejmě, na to už jsme tak nějak přišli, že ty orgány udržujou ty hříchy. Počkej, tak to zkusíme, tam je obrázek masa. Nevím, zkusíme vzít pár orgánů. Počkej, já ještě uděláme tu krabici, ať se mi udělá místo. A bum, tak, jo. Paletu. Já můžu sem dávat. Tak, dáme to takhle zatím. Jo, a já můžu opravit i tenhle už teďka postupně? Ano, můžu opravit i tohle. Oh, polishing paste, tam to potřebujeme, dobrá. Takže to je jedna věc, tady můžu dělat tohle, to postavíme a vezmeme orgány a zkusíme, jak to tam vypadá, co to dělá. Tak, tady máme tohle, vezmeme třeba tohle srdce, tenhle mozek, střeva a vezmeme i tyhle ty vlastně fialový, uvidíme si. OK, to nejde. Ono to vyžaduje přesně orgán nějakej. Co to bylo? Červená, dvě bílý. A bylo tam jako maso ikonka, ale to nevím, jestli to je fakt maso. Nevím, zkusíme maso vzít. Neskusíme, protože nemá místo, do prčic. Ta duše ale půjde do háje za chvilku, už to už má málo procent. Takže tohle to nefungovalo vůbec. Okej. Myslím si, že udělat pořádek tohle to. Tady ale žádný takový není. Zkusíme vzít lepku, zkusíme vzít kůži, zkusíme vzít kost. Kost není orgán, lepka taky není orgán. OK. Tuk? Tuk jsem měl, ne? Asi už. Srdce, tohle. Nevím. Zkusíme to vzít takhle, uvidíme. Tam vyloženě to ukazovalo přesně množství těch chlebek. Maso to chce. Výborně. A bude to vyléčit duši. OK, léčíme duši, což znamená... Co? Vyléčená duše, což znamená, že ta duše je tady zpátky v tomhle tom. Není. Kde je ta duše? Duše? Kde jsi duše? Ztratila se duše. Proč je tohle rozpojený? Tak ta duše je fuč. To je dobrý. Nikde není. OK, tak ztratila se duše. A já myslím, že to budeme hledat asi někde v příští epizodě. Nebo možná jako když se vyléčí, tak zmizí. Já vím. A jo, ale pro dnešek to bude všechno. Hele, mrtvola. Paráda. Aspoň budeme mít možná další mrtvola. Není kam dávat mrtvola. Vezmi to, bojtoj to, dej to tam. Wow, to je velká mrtvola. Sivogo. Dobrá. Jo, hele, necháme to být, uvidíme do příště, já to ještě doděláme tuhle tu stanici a pak se to celý asi zkompletuje a pak nám to všechno, tady usmíváček asi vysvětlí, co a jak. Dobrá, pro dnešek je to všechno, já vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Graveyard Keeper z DLC Better Save Soul, snad už brzy budeme zachraňovat duše, teď jsme nějakou vyléčili, ale nevděčná svinucha zmizela hnedka, no tak uvidíme, co bude příště. Tak čau.